Efektivní komunikace je základem každého soužití, říká Denisa Horvátová, koordinátorka projektu Posílení interkulturních kompetencí pracovníků OAMP a dalších pracovníků veřejné správy. Hlavním cílem je zlepšit komunikaci mezi pracovníky veřejné správy a cizinci žijící v České republice. Deniso, kdo má nejvíce o školení zájem a kolik účastníků již školením prošlo? Tento projekt funguje už od roku 2011. Školení je určené pracovníkům, kteří se při své práci setkávají s cizinci. Ze začátku jsme školili pouze pracovníky odboru azylové migrační politiky, kteří jsou dennodenně vlastně v kontaktu s cizinci. A minulý rok jsme také začali školení nabízet úředníkům, pedagogům, policistům a dalším pracovníkům veřejné správy. Primárně školení realizujeme pro již zmíněný OAMP, jelikož odbor patří mezi první instituce, s nimiž cizinci přichází po příjezdu do ČR do styku. A je důležité, aby komunikace proběhla oboustranně bez šumu a konfliktu. Vyhneme se tak následným potížím. Doposud školením prošlo více než 400 pracovníků. V případě, že má někdo z veřejné správy o školení zájem, může nás kontaktovat na naší e-mailové adrese slovo21@centrum.cz. Co v rámci školení vše nabízíte? Účastníci na školení obdrží informace k teorii kultur, teorii komunikace. Následně mají možnost získané poznatky si vyzkoušet na modelových situacích z praxe. A v rámci školení také přichází lektor, cizinec žijící v České republice, který představuje tu konkrétní kulturu a její specifika. Díky tomu zprostředkujeme jiný kontakt s cizincem, než mají možnost mít za přepážkou. Je to v přátelském prostředí a je zde prostor pro dotazy. Absolvent školení by měl následně umět lépe komunikovat a řešit dané pracovní situace s cizinci. Co nejvíce účastníky na školení zajímá a na co se nejvíce ptají, informují? Zajímají je například důvody migrace, specifika různých kultur, chtějí se dozvědět, jak komunikovat s konfliktním klientem a jak předcházet nedorozuměním. Myslíte si, že účastníci školení zavedou nové poznatky o cizincích do praxe? Myslím si, že ano. V rámci projektu provádíme také navazující školení pro účastníky, kteří již prošli tím úvodním školením. A z úvodního školení si toho většinou dost pamatují. Jejich přístup k cizincům je po absolvování toho úvodního školení jiný, mají větší pochopení. Máte od účastníků zpětnou vazbu? Drtivé většině se účastníkům školení líbí a připadá jim přínosné. Jsme rádi, že jsou pozitivní reakce na školení. Školení má smysl a význam pro celou společnost.